jsme rádi, že v této řadě máme muže, který v Nagánu psal dějiny českého hokeje. Takže pokud se vám bude zdát, že se na parketu při tanci Martin Procházka poněkud rozhlíží, tak mu to nemějte za zlé, evidentně hledá pateru s vejvodou. Ale ty tady nenajde, dnes nastoupí v útočné formaci Procházka, Bufkova, Vals. Už při prvním díle Stardance jsme zjistili, že nám letos v soutěži něco chybí. Ano, nám tady letos chybí dřevo. Ano. Když nepočítám eben, dřevo tu chybí. Čeká nás Dana Morávková a Jiří Hajn. Dana má trošku problém s názvoslovím. Jí se údajně pletou pivoty, což jsou párové otáčky, říkám to správně, a piloti. Ale to bych neviděl jako takový problém. Myslím, že daleko horší by bylo, kdyby zaměňovala maláska a matáska. To bych nedoporučoval. Ukázalo se, že i Oldřich je člověk jako my a má své emoce, které občas roztomilým způsobem vyhřeznou. A to máme zachyceno, a to ani nemluvím o tom, jak ho Kamila Tománková roztomile uklidňuje. To, když máte takovou uklidňovačku, to je radost zuřit. Špatnou nohou. Co? Tak se soustřeď, ale. A co myslíš, že myslím na nějaký p***viny na pivo, nebo na co? Jakože nejsem soustředěnej. Soustřeď se, no. Dělám, co můžu. Jsou drobní, působí příjemně a přátelsky, většinou mají kudrnaté vlasy a téměř jim nerostou vousy. Řekli byste, že je to popis páru Kateřina Baďurová a Jan Onder? Ne, je to z encyklopedie Popis hobitů. Skok přes hráče, že byste trénovali? No to trénujeme taky. Taky to trénujete? Přes brankáře, když potřebuji. A to je ale velmi zajímavá disciplína. To mě napadá, že kdybychom vzali Zdeňka... A Zdeňku, já jsem myslel, že by si tady někde lehl, ono už je to poslední kolo, ta porota stejně už nemá moc hlas tady, víš, a Martin by tě skočil, víš? On mě skopne. Ne, neskopne. Kam by tak se měl, kam si má Zdeněk ustlat? No, tadyhle takhle kousek 2-3 metry. Takhle. A na břicho nebo na záda? To je jedno. No, klidně blíž, no. No, tak, No právě, aby se to ubrzdilo potom. To nemusím. No jo. Roste u vody. Proč k nám můj hošíček, proč k nám nechodí? Co jste nás svědčí, co jste dělali? Jste pivopárek schořet nechali. Co jste hasiči? Popárek zkořet nechali. Za šesté, tanči vždy zprava doleva.
No. A to teda při vší úctě k mistru, to mi přijde jako kravina, já nevím. Zeptám se, tak, Tatiano, je to tak? Jako platí to? No zprava doleva, jako v tanečnom smere. Jako oproti chodu ručičiek. No protože tady, když to sleduju, tady přece nikdo zprava doleva netančí, ne? Tady všichni tančí, jak chtějí, ne? Ano. Jo, ale na soutěžích se tančí zprava doleva? Ne, zprava doleva taky ne, to je, myslím, trošku nějaká kravina. Tak jsme se k tomu dostali konečně. Ta pýcha, když je člověk zajedno s odborníkem, to je nádherné. Sportovci si často tady ve Stardance stěžují, že jako ty taneční kroky nejsou logické. Jako kdyby ten jejich sport logický byl. V tom trojskoku, já jsem to netušil. Představte si, že tam se odrazíte, řekněme, pravou nohou. Pak se znovu odrazíte tou pravou nohou. A pak se teprve odrazíte tou levou nohou, která až do té chvíle je vám úplně k ničemu. To je jako kdybych já si oblík pravou rukou pravou botu, pak pravou rukou levou botu, pak bych si do levé ruky vzal obouvák a už by bylo pozdě. Tak to já si myslím, že vals proti tomu, pro tenhle pár bude úplná hračka. Jakmile vznikne nějaký kolektiv, jako tady na Stardance, tak je třeba rozdělit funkce. Takže my jsme si například zvolili styčnou osobu pro komunikaci s bulvárem. A tou osobou je Imrich Bugár. Pokud tedy bulvární novináři budou chtít nějaké pikantní informace ze zákulisí, obraťte se na Imricha Bugára, pak se ještě jednou obraťte a rychle utíkejte, protože pokud neuběhnete víc než 71 metr a 26 centimetrů, tak vás stále ještě trefí. Uvažoval jsem, čím bych tento pár potěšil a nastudoval jsem si báseň v Imrichově rodném jazyce, což je pro mě zároveň nejtěžší bod tohoto přenosu. Ta báseň zní: Ciny, ciny mužika, tancol a kyš žužika. Jobradil, mek balradil, cigáň koma hegedil. Ptám se, jestli tomu je rozumět. Ano, přesně. Jo? Ano. Hezký dobrý večer. To je vážně milé vás po 2 letech zase vidět. To jsme velmi rádi. Věřím, že žasnete, jak je to možné, že je Tereska čím dál krásnější. A věřím, že jste i překvapeni, že i já jsem po těch schodech sešel úplně sám. Cítíš nějakou podporu z romské komunity teda? Moc ne, oni nemají kredit. Takže moc s tím nepočítám, no. Lucka je nejen výborná DJka, ale taky, což vás možná překvapí, velmi zdatná hráčka stolního tenisu. Hraje závodně za Slovan Bohnice, teď má teda pauzu během Stardance, ale až skončí Stardance, tak se rozhodně zase do Bohnic vrátí a možná nebude sama. Pán Osička, ja som vďačná a za všetkých ľudí, za celý svet som vďačná za to, že ste sa v mladosti rozhodol pre správny šport. Milá, vy jste milá. Super. Já mám vždycky, já to těžce snáším, jo. Já mám vždycky pocit jako u Rosti, jak je Rostě hodnej, tak jako když jdu s dítětem na očkování, jo, a teď tam jsou ti 4 doktoři a každý už má připravenou tu stříkačku, teď přijde třeba Radek Balaš, tak co bude? Hezký dobrý večer.
Vítejte, krásný dobrý večer, vítejte u semifinálového večera 7. řady Stardance. Jsme moc rádi, že jste se rozhodli prožít ho s námi. Tak jsme se dostali tam, kde jsme ještě nikdy nebyli. Do 9. kola. No, a je tady hezky. No, pravda je, že já jsem si myslel původně, že to vůbec nepůjde přežít. A můžu vám říct, zvykl jsem si. Jo, ne, já vlastně taky. Já si dokonce umím představit, že bychom takhle vlastně celoročně vždycky měli každou sobotu. Jako každou sobotu, že by to bylo? No, bychom dorazili vždycky. No, mohlo by to být. Že, takhle páry by se nevyřazovaly, čekalo by se, až nějaký umře. A pak za ten uhynulý pár by přišel nějaký jiný pár a jenom Lukáš Pavlásek by zůstával. No. Mám prostě pech, na nohou třech, těžký je pochod, raz, dva, tři, třetí tam prostě nepatří. Od dětských let, mám kočetin 5, Můj táta, když mě uviděl, tak málem sebou sek, však dát mi plenu nedokázal, ani když na mě klek. Však utěšoval mámu, že prý nemusí se bát, že na všech 3 svých nohách budu vždycky pevně stát. Mám prostě pech, ani chůze, ani běh, a kamkoliv já pohnu se, jdu i s tím extra bonusem. Od dětských let, mám kočetin 5, já v tanečních jsem nemohl se polku naučit. Raz, dva, a pak tu třetí tam nějak nejde přistrčit. A před vojenskou komisí, když pochodoval jsem, tak ze všech úst jsem slyšel jenom slovo neschopen. Mám prostě pech, na nohou 3, těžký je pochod, raz, dva, tři, třetí tam prostě nepatří. Od dětských let, mám kočetin 5, já v invalidním důchodu jsem dávno mohl být. To bych však jenom jednu nohu, ne 3 musel mít. A když jsem žádal na úřadě, řekli, nevíme. To vypadá jak nadstandard, my vám to zdaníme. Mám prostě pech, na nohou 3, těžký je pochod, raz, dva, 3, třetí tam prostě nepatří. Od dětských let, mám kočetin 5,